Tak, čau všichni, vítejte u dalšího bazaru. Tohleto video už natáčím na podruhý, respektive možná už ne po několikátý, ale to původní video se mi nepovedlo, respektive se vytratilo. Neuložilo se, jo. Takže, co tu máme? Já už té krabici dávat nebudu, samozřejmě už jsem to jednou natáčel, takže už tady nebudu předstírat to, že to vytahuju z krabice. Ale já vám to potom ukážu klidně i na mobilu, že opravdu tyhle ty reproduktory se nějakým způsobem vydražily nějaký čas, teďko nedávno. Já myslím, že prosinec to byl. No a proč to mám tohleto tady, jo? To je taky docela důležitá otázka a proto vlastně mám možná tady tyhle ty repráky, které jsem koupil, zakoupil, vydražil. Jo, tak ale co tady máme? Máme tady klasické širokáče. Jo, má to plastový magnet, jo, takže a ten velký. Takže to znamená, že to je nějaká to 4-ohmová verze, takže to je 667, ale v modrý barvě. Já jsem si toho původně nějak nevšiml, ale já jsem byl tak ohromaný tou cenou, že by mi to vlastně bylo úplně jedno, jako jo. Tyhle ty jsou totiž šedivý a vlastně tohle je moje kartonová verze, kdy tady jsou vlastně dva kartony se skládaný do sebe a když to postavím na vejšku, teď to mám na ležačku, aby tady bylo trošku víc místa, aby jsme to tam dali do záběru. A oni ty kartony vlastně s těma širokáčima nehrajou úplně tak špatně. Já bych potřeboval ty kartony mít ještě tak dvakrát větší, aby to možná bylo dokonalý, jo? Nebo abych měl nějaký pokusy. Jo, ale tohle to jsou 667, ale šedivý. A vlastně já mám jenom tyhle ty a ještě je možná jeden kus, který k ním ani nějak jako nepasuje, takže to je jako, není v páru ani. Takže tyhle ty jsou v páru, to je super. A jsem chtěl ještě vlastně jedny, protože já mám vlastně kartonovou bednu, ještě jednu. A tam jsou klasický ty 689, 4-ohmový s tím malým magnetem. A ty mám 4 kusy, dá se říct, že jsou identický téměř, i když nejsou všechny ve čtyřech, nejsou v párech. Respektive 2 a 2 jsou v páru, ale dohromady všechny 4 nejsou z jednoho roku. Ale vypadají identicky. A tady právě teda, bohužel to identicky vypadat nebude, protože tady to má za prvý ten bordový filc, ten těsnící, tady to samozřejmě modrý, za prvý je to modrý, takže tady ten filc je úplně jiný. A jenom si řekneme vlastně, koupil jsem to. To proč, to už víte, mám to na tu kartonovou bednu. Samozřejmě postavím ještě jednu, budu chtít to vyzkoušet, já budu stavět asi ještě dvě, jo, protože já bych to měl všechno do páru, takže 689 až měl v páru a tyhle ty 667 budou taky v páru. Buď to do budoucna namíchám, že tady budou šedivý a modrý, anebo aby jsme si mohli vyzkoušet zvuk, tak udělám, bude jedna šedivá a jedna modrá. Pak si to vyzkoušíme a já si s tím do budoucna budu hrát, třeba uvidíme, co my myslíme. Jo, takže ale z čeho to vlastně je, jo, tohle to je nejspíš z beden, protože to tady má, tady byl ten, jestli se to říká dobře, ten konický výškáč, který tady je vlastně před jakoby středňákem, tohle je širokáč, ale byl jakoby před tím středňákem, nejspíš ARV 160, což je nejběžnější, dělalo se to do beden, jelikož je to 4 ohmy, tak se to dělalo do beden ARS 844, anebo myslím, že 944. Jo, kdy tam vlastně s těma basákama to tam nějak je. Tady to není moc vidět, ale tady to na tom druhém repráku je vidět, myslím, že víc. Kdy tady je takhle. To znamená, byl tam vyškáč a to ostatní kolem vyšisovalo a samozřejmě původní barva toho repráku, tady vidíte, že byla tmavší, takže ta zůstala. No, je to taky trošku možná nezledný, ale mě to nevadí. Protože hned vám řeknu, proč mi to nevadí. Mě to nevadí, protože ta cena se nedala odmítnout. A ten pán, je to z Augra, ten pán tam podle mě měl určitě plovoucí cenu, ale pak tam byla cena kup teď, nebo jsem to blbě viděl, to je taky možný úplně. Jo, ale hele, suma sumárum s poštou za 169 korun. To znamená stovka, 100 korun tam bylo vlastně za oba dva, kup teď. A zásilkov na 69, takže 169 korun, já jsem za to rád, že se to tady vyšlo. Jo, i kdyby mi to nedělalo radost, jsou funkční, hrajou stejně.
Jo, tady trhle, jo, tady membrány jsou propíchlý, ale to se všechno dá zalepit, jako to není nic na škodu, že by to dělalo něco se zvukem. Jo, ale nějak musím být živený z tohoto webu, takže z tohoto YouTube kanálu teda. Takže kdyby mi to nedělalo tu radost a už bych měl plný zuby těch kartonů, tak to prostě prodám, no. A řekl bych, že to prodám daleko dráž. Protože běžná cena je tak 150-200 korun za kus. A samozřejmě ten, to se vytahuje tím, že má to v krabici úplně nový, tak to jsou samozřejmě ještě větší částky, jo. To jako to už je na každém z vás. Jak si, jestli to potřebujete mít úplně netknutý, protože to jsou stejně repráky, které jsou starý 50 let, jako jo. Takže jako tyhle ty ještě víc. Ty budou 60, tyhle ty tak 50 a černý tak 40, jo, to je, nebo přibližně říkám, jo. No a vlastně, abych neodbrusil, já se na to hned podívám a ukážu vám, že opravdu mám, že neložu, jo, protože ne, že bych vám nevěřil, že mi věříte, ale já vám to ukážu. Jo, takže tady se podíváme, je to z listopadu, jo, bohužel jsem se k tomu dostal, až tady říkám, to video zmizelo, ale tady vidíte, koukneme na to, jestli to tam je vidět nebo ne, určitě to tam snad je vidět, 100 korun, kup teď, jo, samozřejmě zásilkom na tam asi vidět není, jo, ale tam prostě 26.11.2021, jo, dvakrát, a jsou tam vlastně úplně vidět ty. Já doufám, že to tam je vidět, ty širokáče jsou tam oni, jo. Ten tak prostě, že opravdu si nevymýšlím, já to fakt kupuju. Teďko momentálně některé věci tam můžu dát i klidně, jakoby třeba jestli chcete a zajímalo by vás, co jsem vlastně sehnal a bylo to zajímavý. Vlastně rok 2021 jsem kupoval ještě nějaký výškáče nebo ty TVMka, jo, TVM výška 0,89, myslím, že to byly 8-ohmový. Což by řekl, že je solidní náhrada za 168, jo, a RVčka. Jo, takže to je takový jenom info, co jsem vlastně jako pořídil a co možná uvidíte v kartonu tady. Je tady ty dva. Tak jo, mějte se pěkně a zase někdy u nějakého bazaru. Čus.